Hezký dobrý večer vám všem divákům České televize. Je tady další díl pořadu Pokr. Pokr, čili postřehy, komentáře a rady pro vás, pro všechny. Co jsme pro vás připravili? Doktor Středa v 90. letech úspěšně pečoval o vzhled a štíhlou figuru celebrit a movitých klientů. Pak však na dlouhá léta zmizel z povědomí. Žije totiž v Kambodži, kde se oženil, má rodinu a provozuje praxi. Tématem historické reportáže je osud slavné české značky a jejich zakladatelů, pánů Laurina a Klementa. Karty jsou rozdány, pokr může začít. Jak jste dělal z boubelatých dívek štíhlé krásky? Tak ono s tím hubnutím a s tou ženskou krásou to tak zase jednoduché není, jak by se zdalo z některých reklam a bulvárních časopisů a novin. Vždycky veškeré ty techniky na hubnutí mohou pomáhat, ale zásadou je změnit životní styl. Tak já jsem začínal vlastně jako lékař ve výzkumném ústavu endokrinologickém na Národní třídě, což mělo hodně blízko právě k redukci nadváhy. No a pak přišla revoluce, obrovský boom, všichni chtěli vypadat krásně, všichni chtěli vypadat moderně, takže jsem začal vlastně podnikat na poli částečně lékařském, částečně kosmetickém a otevřel jsem si nejprve kosmetický salon, potom vlastně svoji první kliniku a tak vzniknul Institut lékařské regenerace, který v 90. letech se stal největší firmou v oboru kosmetiky u nás. Jak se liší podnikání u nás od toho, co jste zažil ve velkém světě? Tak každá země má něco úplně jiného, takže třeba v Keni je nejpopulárnější kosmetickou technikou bělení pleti, každá černoška chce být bílá, takže to je taková ta hlavní náplň, kterou tam děláme. Když jsem zakládal třeba svoji pobočku na Kanárských ostrovech, to byl malinký salonek, hotelový salonek, kam se vyšly 1-2 zaměstnankyně, tak přišlo nařízení jejich ministerstva práce, že jako cizí firma musíme zaměstnat na každého Čecha minimálně 2 Kanářany. V Thajsku musí mít firma například 51% thajského kapitálu, ale automaticky to tam všichni obcházejí a dávají si do firmy takzvané mrtvé duše, to znamená lidi, kteří na sebe napíšou akcie a zároveň podepíší prohlášení, že vám ty akcie prodali, takže cizinci podnikají vlastně s Tajci bez Tajců. V Emirátech, ve Sjednocených arabských Emirátech jsem se hrozně dlouho pídil potom, když budeme mít zaměstnance, kolik za ně budeme odvádět sociální, kolik nemocenského a všichni na mě tak divně koukali, co pořád chci a pak jsem zjistil, že se odvádí za jednoho zaměstnance $100 za rok a bez ohledu na to, jaký má plat, kolik bere, prostě $100 za rok za zaměstnance a to je všechno, co tam musíte odvádět. Přesto jste se rozhodl jednoho dne všechny společnosti prodat. Proč? Já jsem v Asii najednou zjistil, že tam mám čas se věnovat třeba psaní knížek, že tam mám čas se věnovat vývoji nových přípravků na bázi speciálních asijských bylin, které mohou přinášet úlevu naší přetížené pleti právě díky tomu, že se vlastně poučíme ze staré tradiční asijské medicíny. Dnes žijete v Kambodži. Jak tam se podniká? Tak Kambodže je země, která prošla takovým zajímavým vývojem. Koncem 70. let tam vládli Rudí Khmerové, což byli ultrakomunisté, kde třeba trest smrti byl i za nošení brýlí, protože to byl buržoazní intelektualismus. Rudí Khmerové to byli 15letí výrostci, kteří se dostali k moci a vraždili svoje rodiče, prarodiče a tu zemi v podstatě dovedli až úplně k úpadku. A vlastně v 90. letech po revolucích jinde i v Kambodži vznikla nový stát, nové království, které se vyvíjí, takže když já jsem přijel z toho našeho přetechnizovaného světa právě do Kambodži, tak to byl obrovský rozdíl. Pláže, kde nebyl jeden jediný člověk, kde se člověk mohl koupat úplně sám, země, která neměla svoji vlastní výrobu, školství, které v podstatě tehdy začínalo. Tam jsem začal spolupracovat s nadacemi, které se zabývají léčbou nebo péčí o děti, které se narodily s vrozeným AIDSem. Se slovenskou nadací Magna budujeme teď nové speciální školící středisko. Tam zemědělci neposílají děti do školy, protože je lépe posílat na pole. Čili jakým způsobem chcete dosáhnout toho, aby se děti vzdělávaly? Udělali jsme to, že dětem, kteří si odsedí celý den ve škole, dostanou zdarma jídlo, rodičům uhradíme uniformy a veškeré náklady, které se školou mají a tím pádem se může dosáhnout toho, že ty rodiče začnou děti posílat do školy a možná ta právě příští generace, která bude vzdělanější, bude najednou hledat smysl ve vzdělání, tak přinese to východisko aspoň v jiném slova smyslu. Jak se podle vás mění česká společnost?
Tak mění se jak k horšímu, tak k lepšímu. Pořád ještě máme takovou tu tendenci hledat u nás, kdo je čím vinen. Nemáme rádi politiky, k volbám ale nechodíme. Nemáme rádi podnikatele, protože mají peníze a přitom se nesnažíme sami třeba se do podnikání zapojit. Zase si myslím, že taková ta mladá generace má šanci díky možnosti cestování prostě vypadnout, vyjet ven, naučit se, zjistit něco nového a pak to třeba přivést zpátky k nám a to si myslím, že může být ta budoucnost. Byli to dva pánové, kteří se pustili s odvahou a vlasteneckým zápalem do podnikání. Na začátku bojovali s nedokonalostí techniky a s lidskou slabostí. Dokázali to ale dotáhnout až na opravdovou světovou špičku. Potom do jejich podnikání bohužel vstoupila politika. Zůstala po nich ale slavná značka Laurin a Klement. Konec 19. století se odehrával ve znamení převratných vynálezů, které oslňovaly tehdejší společnost. Do českých zemí dorazila z Evropy módní vlna cyklistiky. Většina kol se dovážela z ciziny a byly potíže s opravami. Tak vznikla příležitost pro podnikání dvou Václavů, Klementa a Laurina. Pronajali si v Mladé Boleslavi dílnu a svou obchodní filozofii vyjádřili jasně. Hřích na národohospodářských záměrech svého národa páše každý, kdo ještě dnes za to, co doma dostati může, peníze do ciziny zanáší. Při pobytu v Paříži se Václav Klement seznámil s motocykletou, motorovou dvojkolkou, kterou vyráběli bratři Wernerové. O motocykly však v Rakousko-Uhersku nebyl zájem. Nepomáhaly ani propagační jízdy Václava Klementa. První větší objednávky získala firma Laurin a Klement v Německu. O několik let později tam prodala i výrobní licenci. Motorizace dvoukolky otevřela cestu k motorizaci strojů s více koly. Roku 1905 začali Laurin a Klement vyrábět automobily. Voityrety, lehké 2 až 4 sedadlové vozíky, byly poháněny vidlicovým dvouválcem o výkonu 6 až 9 koňských sil. Brzy byly v továrně vyvinuty i 4válce roku 1907 i 8válec. S výkonem 50 koňských sil se stal technickou senzací. Výroba nabrala na obrátkách. Téhož roku vyjelo z mladoboleslavského závodu na 250 automobilů. Současně začala výroba nákladních aut užitné hmotnosti 0,5 tuny až 5 tun. Za 5 let se firma Laurin a Klement rozrostla z malé dílny na prosperující továrnu. V červenci roku 1925 se stala majetkem Škodových závodů v Plzni. Václav Klement jako zakladatel nesl velmi těžce skutečnost, že již nemůže o své firmě rozhodovat. Nemohl se smířit s nahrazováním tradiční, vavřínem zdobené značky Laurin a Klement s okřídleným šípem. Přes všechny peripetie a smutný závěr životů obou průkopníků našeho automobilismu se prosperující továrna, kterou založili, stala pojmem v celé Evropě.